Ahoj, děti. Dnes probereme stranu 15, nadepsanou B4, a podíváme se do prvního cvičení. Otvírám první cvičení a vidím, že před prvním cvičením je ještě nějaký chytrý rámeček. Matý se k nám něco chce sdělit. Pojďme si tento rámeček společně přečíst. V České republice se placení používají koruny, které mají zkratku velké K, malé Č. Například 14 K čteme jako 14 korun. Takže tak, jak jsem to přečetl, tak, tak se to číst nemá, má se to číst 14 korun. Tak co z tohohle víme, že v České republice platíme korunami, bezva. Tady vidím představené mince. Takže tady je mince s jedničkou, tak to znamená, že tato mince má hodnotu jednu korunu, to je dvou koruna, dvě koruny, pět korun, pěti koruna, 10 koruna, 10 korun a 20 koruna má hodnotu 20 korun. Tak si budeme pamatovat, že čteme tu zkratku takhle, 14 korun. No a nyní se pustíme do prvního cvičení. Přečteme si zadání, zapiš, kolik korun si děti našetřili. Podíváme se sem do té první úlohy. Tak vidím zde tři mince, první, co to je, desetí koruna. Takže ta má hodnotu 10 korun. A co Mělo toto dítě ještě v prasátku ještě jednu korunu. Jednu korunu a ještě jednu korunu. Takže to spočítáme. 10 plus 1 rovná se 11, plus 1 rovná se 12, ale 12 čeho? 12 korun. A já tady přesunu. Výsledek sem. Tak další řádek, další řádek už nebudu psát, jenom si to řeknu. 5 korun plus 5 korun rovná se 10 korun plus 2 koruny zase rovná se 12 korun. No a tady zkuste spočítat, chviličku počkám. Výborně. 10 plus 5 rovná se 15 plus 1 rovná se 16, ale počítali jsme koruny. Tak, rychle zkontrolujeme, tady svítíme zeleně, tady červeně, protože tam vůbec nic není. No a to čeká na vás, takže přerušte video, spočítejte, kolik děti našetřili, no a až to vypočítáte, tak si znova puste video a porovnáme řešení. Máte hotovo, sliboval jsem řešení, tak první sloupeček, ten jsme počítali společně a taky zkontrolovali, ještě tady máme další dva sloupečky, tak 1 plus 2 jsou 3 plus 1, 4 a počítali jsme koruny, čili když počítáme koruny, nesmíme na tu jednotku, na tu zkratku zapomenout. 5 plus 2 rovná se 7, plus 1 rovná se 8 korun. 2 koruny plus 2 koruny rovná se 4 koruny, plus 10 rovná se 14 korun, 2 plus 1, 3 plus 5, 8 korun, 5 plus 10, 15 plus 2, 17 korun a tady 10, 15, 20, 20 korun. Tak máte to také tak? Skvělé, takže jste si. Se trošku procvičili v počítání a dozvěděli jste se, jak máte číst takovouhle zkratku. Jak to přečtete? Dvanáct korun, ne těma písmenama, tímhle tím slovem. Pamatujte si to.